Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás opět přivítal u mého povídání k biologii sedmého ročníku. Dnes se společně vydáme k různým rybníčkům, tuňkám, říčkám a vlhkým lesům, protože si budeme povídat o bezocasých obojživelnících, to znamená o žabách. Tak pojďme na to. Vzpomeňte si na předchozí kapitolu, ve které jsme si obojživelníky rozdělili na bezocasé a ocasaté. Ti bez ocasí, to znamená žáby, jsou živočichové, kteří v dospělosti nemývají ocas. Na tomto obrázku můžeme pozorovat tělo žáby pěkně ze spodu. Jak vidíte, žádný ocas vlastně nevidíte. Při tomto dělení bychom ale měli zmínit, že se jedná o dospělé jedince. Žabí larvičky, to znamená pulci, naopak ocásek mají a ten jim slouží především k pohybu. Všimněte si toho neuvěřitelného rozdílu mezi tělem pulce a mezi tělem dospělé žáby. Věřím, že pohled na takového žabího pulce vás vůbec nepřekvapí. Ještě jednou bych rád zopakoval, že žabím pulcům ocásek neodpadá, ale on během vývoje zakrní. Kdyby pulcům ocásek upadal, bylo by to nebetyčné plítvání, které se v přírodě úplně nenosí. Pulci žab dýchají žábrami a jako první jim narůstají zadní končetiny. Pro dospělé žáby je charakteristický rozdíl mezi předními a zadními končetinami. Stoprocentně víte, že většina žab se pohybuje dlouhými skoky a právě k odrazům k dlouhým skokům jim slouží zadní končetiny, které jsou poměrně osvalené. No a protože obsahují hodně masa, existují národy, pro které jsou žabí stehinka doslova delikatesou. Schválně zajímalo by mě, jestli je zde někdo z vás, kdo už žabí stehinka konzumoval. Pokud ano, můžete se o vaší zkušenost podělit dolů do komentářů. Budu se moc těšit. Žáby jsou také živočichové fixovaní na vodní nebo minimálně vlhké prostředí. Proto není s že mezi prsty mohou mít plovací blány, které jim samozřejmě usnadňují pohyb ve vodě. Plovací blány mohou vypadat různě a někdy se můžeme setkat i s takovými bizarnostmi. Na této fotografii mám cizokrajnou žábu, která se jmenuje Létavka Černoblaná. Všimněte si těch neuvěřitelných blan. Jak už název této žáby napovídá, blány jí mohou sloužit k plachtění mezi stromy. Stačí jen roztáhnout prsty a pak hurá do vzduchu. Co se týče potravy, jedná se především o živočichy masožravé. Obvykle se živí bezobratlými živočichy a většina žab k tomu používá lepkavý jazyk. I zde se ale můžeme setkat s poměrně velikými rozdíly. Některé žáby mohou jazyk vystřelovat, některé žáby jazyk mít vůbec ani nemusí. Ovšem, za určitých okolností, a já už jsem to naznačoval v mém předchozím povídání, si žáby troufnou například na menší ptáky nebo menší savce. Z tohoto obrázku asi poměrně snadno vyčtete, co konkrétně se stalo potravou tohoto bezocasého obojživelníka. Rozmnožování žab bývá vnější, to znamená, že ke splynutí pohlavních buněk dochází mimo tělo samice. I když to ale vypadá, že zde dochází k vnitřnímu oplození. Není tomu tak, oba jedinci při rozmnožování vypuzují pohlavní buňky ven ze svého těla. Na této fotografii můžete pozorovat samce, který se takto přimkne k samici. Minule jí jsem pro toto použil odborný pojem amplexus. No a následně máme oplozená vajíčka, která mohou vypadat takto. Budeme si dnes říkat, že podle vzhledu vajíček poměrně spolehlivě poznáme, které žábě asi patřila. Zde raději ještě jednou, vývoj žab se odehrává přes larvu, které říkáme pulec. Na této poslední fotografii před prvními poznámkami vidíte už poměrně staršího pulce, kterému vyrostly zadní končetiny. Ty přední mu zatím ještě chybí. Přátelé, právě jsme došli k prvním poznámkám této kapitoly. Jako vždy vás poprosím video zastavit, poznámky raději ještě jednou pročíst a zapsat do sešitu. Až budete mít, tak si video pusťte dál, my se teď, opravdu v rychlosti, více na to prostor nebude, podíváme na žáby, které můžeme najít v České republice. Myslím si, že ty hlavní zástupce by měl znát opravdu každý. Tak pojďme na to. Jako první zde musí zaznít moje oblíbená žába, která se jmenuje ropucha obecná. Ropuchu mám obecně rád, protože to je žába velmi podceňovaná. Typické je pro ní zavalité tělo, bradavičnatá kůže a pohyb obvykle bez skoků. Při určování žab si všímejte nejen celého těla, ale také se zaměřujte na detaily. Já obecně doporučuji oči, protože například ropuchy mívají horizontální vzorničky. Uvidíte ten markantní rozdíl například u žáby s názvem kuňka žlutobřichá. Ropucha je žába, která ze svých speciálních žláz může vylučovat mírně jedovaté látky. Často se tvrdí, že když šáhnete na ropuchu, budete mít kůži posetou bradavicemi. Tak to určitě nefunguje. Líbání žab a zjevení prince tady raději ani zmiňovat nebudu. Ropucha je velmi užitečná žába, protože během roku sežere veliké množství hmyzu. A proto, i když se vám na první pohled nemusí líbit, určitě si ji vašte. Jedná se o živočicha a to bych chtěl, abyste věděli, který kladé vajíčka do takovýchto provazců. Věřím, že řada z vás něco takového viděla při jarních procházkách. Vajíčka jsou během svého vývoje chráněna rosolovitým obalem. Kromě ropuchy obecné můžeme na několika místech České republiky najít i tuto fešandu, která se jmenuje ropucha zelená. Všimněte si toho velmi krásného zbarvení. Myslím si, že i ropuchy mají své neuvěřitelné kouzlo. Dalším zástupcem žab žijící v České republice jsou takzvané kuňky. Na tomto obrázku konkrétně kuňka obecná nebo se jí také říká kuňka ohnivá. Základní poznávací znaky, jednak si všimněte toho oka, ale především vás do očí praštilo to úžasné zbarvení ve spodní části těla. Kuňky jsou na první pohled žáby s bradavičnatou kůží, které mohou připomínat ropuchy. Když uvidíte kuňku ze zhora, určitě na vás zapůsobí její zvláštní zornice ve tvaru jakéhosi diamantu. Kdybyste na kuňku šáhli, tak přejde do takovéto zvláštní pozice. Zde mám konkrétně kuňku žlutobřichou. Tímto poměrně zvláštním chováním kuňka odhaluje své výrazné zbarvení. A co vám tím říká? Pozor, podívej se na to zbarvení. Kdyby si mě sežral, tak můžeš mít problémy. Jsem totiž žába nejedlá, neli jedovatá. Strategie výrazného zbarvení k ochraně svého života je v přírodě poměrně často využívána. Co se týče vajíček, kuňky obvykle tvoří takovéto chomáčky přilepené na různé rostliny. Rozdíl od vajíček ropuch je zde naprosto markantní. Nyní se dostáváme k problematice skokanů. Tady bych chtěl říci, že dělení skokanů není vůbec jednoduché. My nepůjdeme do nějaké extra hloubky, protože jsme přeci jen na základní škole. K určování skokanů se dříve používala metoda, kdy se jim vzala zadní končetina a ta se jim natáhla až k hlavě. Tuto metodu nemám osobně moc rád a věřím, že se od ní postupně upouští. Pro nás základkáře si řekneme, že existují skokani, kterým říkáme skokani hnědí. Tito skokani, na rozdíl od těch zelených, toliko nevyhledávají přímo vodu. K ní se pak hojně vydávají v dobách rozmnožování. Můžete si všimnout, že skokan hnědý má za okem takovou zvláštní hnědavou skvrnu. Na další fotografii mám pak zástupce skokana zeleného, který si ve vodě doslova hoví. Podívejte se na to zbarvení, kde převládá zelená barva a také na to, že za okem nevidíme žádnou hnědavou skvrnu. Skokaní vajíčka se dají poznat poměrně jasně, protože mají takovýto charakter. Jedná se opravdu o takové chuchvalce mnoha vajíček. No a v určité fázi roku se může stát, že jsou těmi vajíčky tuňky doslova zavalené. Tato fotografie je podle mého názoru naprosto jedinečná. Teď už půjdeme trošičku rychleji. Zde vidíte krásnou žabičku, které chybí plovací plány, a je to proto, že jejím hlavním životním prostorem jsou větvičky stromů a keřů. Určitě jste poznali rostomilou rosničku zelenou. Na základě svého chování se tyto žáby kdysi dávno používaly k hrubé předpovědi počasí proto se dnešní moderátoři a moderátorky v počasí nazývají rosničky. No a na závěr povídání o českých žabách si ještě ukážeme blatnici s kvrnitou. Opět žabička, která může připomínat na první pohled ropuchu, ale její zornice jsou zde vertikální. Takový detail očí opět můžeme pozorovat na další krásné fotografii. No neříkejte mi, že ty žabičky nejsou fotogenické. Mimochodem, Blatnice má dvě taková unika, tím prvním je, že má vůbec největší půlce v České republice a tím druhým je, že se poměrně rychle dokáže zahrabat do země. O tom si už ale více můžete přečíst na internetu nebo v encyklopediích. Jak vidíte, opět tu máme poznámky, dnešní kapitolka je trošku delší. Dámy a pánové, jako vždy však už to znáte, video zastavit, poznámky pročíst a zapsat do sešitu. Až budete mít, tak si video ještě pustíte, protože bychom alespoň krátce měli popovídat i o žabách, které žijou mimo Českou republiku. To už opravdu vezmeme hopem, tak pojďme na to. Já jsem zde záměrně vybral podle mého názoru zajímavé zástupce. První žabičku, kterou zmíním, je takzvaná ropuška starostlivá, kterou můžeme najít v některých státech Evropy. Proč starostlivá je úplně jasné z této fotografie. Tento bezocasý oboživelník si totiž svá vajíčka krásně přilepí k těle, aby o nich, a teď to berte s nadsázkou, měl přehled. Na této fotografii mám drápatku vodní, kterou můžeme najít v Africe. Opět pojďme si zapřemýšlet, proč drápatka, no podívejte se na její přední končetiny. Proč si vlastně říkáme o poměrně podivné žábě, která žije někde v Africe? Je to z velmi jednoduchého a podle mého názoru zajímavého důvodu. Na této fotografii vidíte těhotenský test. Pokud má dívka v dnešních dobách podezření na to, že je těhotná, koupí si takovýto testík za pár desítek nebo stovek korun. Provedení testu je jednoduché, stačí k tomu moč a během několika minut má dívka jistotu. I když tento výrobek bereme jako naprostou samozřejmost, bývaly doby, kdy to bylo notně komplikovanější. Před několika desítkami let takovéto testy vůbec nebyly. A k určování těhotenství se používaly právě drápatky. To se vzala moč ženy, která se nasála do injekční stříkačky a pak se vpravila do těla této žáby. Poté se muselo nějakou dobu čekat na to, jestli žába začne klást vajíčka. Pokud žába vajíčka neprodukovala, žena těhotná nebyla. V opačném případě, to znamená při produkci vajíček, mohla žena začít plakat. A to buď štěstím nebo naopak smutkem. Další v uvozovkách žabička, o které jste možná někdy četli, je pipa americká. Tady pozor, ne pípa, ale opravdu pipa. Proč si o této žábě říkáme? Asi pro dva základní znaky. První znak zde vidíte. Podívejte se na zvláštní hřbet žáby. Vajíčka pipy americké se totiž vyvíjejí přímo v kůži tohoto zástupce. V okamžiku líhnutí půlců to pak vypadá, jako by tyto larvičky vyplouvaly přímo z těla pipy. No a druhým znakem jsou takové zvláštní výrůstky na prstech. Já tady vždy s troškou nadsázky říkám, že prsty Pipy jsou zakončené dalšími prsty. Blížíme se opravdu ke konci, na této fotografii jedna ze zástupců pralesníček. Pralesničky jsou ohromnou skupinou nesmírně zbarvených žab, které obývají zejména americký kontinent. Jejich zbarvení není náhodné, Jedná se totiž o tvory, kteří jsou velmi, velmi jedovatí. Není proto s podivem, že některé kmeny využívaly sekrety těchto žáb, aby si do nich máčeli hroty svých šípů a oštěpů. Nesmí tu chybět ani tento macek, jehož název je ropucha obrovská. Domovinou ropuchy obrovské je Amerika, ale bohužel tato žába byla transportovaná do Austrálie. O tom, jak obrovské problémy tento introdukovaný druh v Austrálii působí, si můžete přečíst už sami. A poslední fotografie, takový řekněme archivní snímek, zde mám takzvanou tlamorodku úžasnou. Podle dostupných údajů je tato žabička, která nosila své mladé v ústech, pravděpodobně již vyhynulá. Dámy a pánové, pro dnešek již opravdu poslední poznámky, které si prosím napište do sešitu. Pamatujte si alespoň jednu nebo dvě cizokrajné žáby. Pro dnešek už to stačilo. Doufám, že moje povídání nebylo moc dlouhé a že vás alespoň trošičku bavilo. Pokud ano, tak se zde sejdeme zase někdy příště. Zatím se mějte krásně, buďte zdraví a třeba jednou naslyšenou.